Pod horou je výska, ve vsi štěká pes, nad horou se blízká, za horou je les. Pokud hledáte prostor pro své podnikání a zároveň bydlení, tak tady jste správně. Stromy sní a mlčí, tak to pověz ty. Ne každá nemovitost má duši. Tahle ji má a je cítit na první pohled. Bývalá kovárna na Santiniho ulici ve Žďáře nad Sázavou v sobě spojuje historii, poctivé řemeslo a nové možnosti využití. Nemovitost leží na okraji města s výbornou dostupností a nabízí ideální kombinaci bydlení i podnikání. V obytné části je nově dokončený byt 3+KK připravený k zařízení. Chybí jen kuchyňská linka a další nábytek. Samozřejmostí je nová koupelna s vanou i sprchou. Na byt navazuje dvougaráž a bývalá kovárna s širokým využitím. Dílna, autoservis či sklad. K dispozici je i třífázová elektřina. Součástí prostoru jsou další místnosti, sociální zázemí a zachovaný výklenek na pečení chleba, který dodává místu jedinečný charakter. Velkým bonusem je prostorná půda s potenciálem pro další byty nebo rozšíření bydlení. K domu patří zahrada se studnou, ideální pro odpočinek i zahradničení. Dům stojí u hlavní silnice, ale obytná část je situována za komerčním prostorem, takže je částečně odstíněná od ruchu. Pokud hledáte nemovitost s historií, charakterem a velkým potenciálem, tato nabídka stojí za pozornost. Pokud vás tato nemovitost chytla za srdce, ozvěte se mi a domluvíme si prohlídku.